Být vědcem pro mě znamená zažít ten úžasný okamžik, kdy objevím něco zcela nového. A v tu chvíli jsem já na celé planetě ten jediný, který to ví. Jo, já děkuju. Já se tam jmenuji Martin Papík, jsem ajťák v Akademii věd a vědec a jsem tady už ajťákem a vědcem asi kolem 8 let. No a dneska bych tady měl povídat něco o internetu a jeho budoucnosti. Na sebe máme asi tak přibližně necelou hodinu a ono je dost, je to dost široký pojem internet. Každý si představí velkou věc, těžko uchopitelný, takže já se budu v první části zaměřovat na takové jako technické věci, ale ne dopodrobna zase moc, tak myslím, že úplně v pohodě pro všechny z nás. Někteří možná už dávno víte, o čem já budu mluvit, protože nepochybuju, že vidím tady spoustu lidí mladší generace, tak už jste dávno zběhlí, třeba mnohem víc než já. A v druhé polovině bych naopak se zabýval takovýma společensko-ekonomickýma aspektama toho internetu i sociálníma aspektama, co vlastně ten internet nám jako společnosti přináší a naopak co zase trochu bere. Jo, myslím si, že tam bude takový zamyšlení, i pro mě je to nezvyklý pohled v té druhé části na ten internet, protože já přeci jenom ten internet vnímám víc z toho technického pohledu ve své práci, takže já bych začal, já si tady vezmu tuto věcičku. Já jsem na tom internetu napsal tady v týdnu vědy a techniky, že ta přednáška bude o těchto jako otázkách, že bychom se měli pokusit na ně dneska odpovědět, jak ten internet vůbec vzniknul, co to vlastně je, jak je veliký, nebo kolik v něm je vlastně připojeno počítačů, kolik k němu je připojeno uživatelů, jak vlastně ten internet funguje a na jakých technologiích je ten internet založený, kdo ten internet jakoby řídí, je to nějaká jedna osoba nebo jedna firma, nebo je to naopak obrovské množství firm a různých osob a komunit a tak dál. Na to bychom si taky měli odpovědět. Jaká je asi budoucnost toho internetu, asi z hlediska hodně těch nových technologií, co v budoucnu přijdou a na co si dávat pozor, když ten internet používáme. Takže já začnu, dovolil jsem si na začátku takový obrázek, začalo tu u opičáka, zase ten opičák vlastně končí ve stejné poloze, tak u toho počítače sedíme, není to úplně zdravý, spíš by ten člověk měl chodit, pak ty těla tím trpějí. Tak, tohle je předchůdce dnešního internetu z roku 1977, jmenoval se ARPANET a ten ARPANET vzniknul proto, protože v době v 70. letech a v 60. letech po druhé světové válce Sovětský svaz a Amerika závodila ve zbrojení a tak dál a vojáci si začali myslet, že potřebují rychlejší komunikační sítě. Potřebovali rychlejší propoje mezi jejich velitelstvíma. Hlavně americká armáda se nad tím začala dost intenzivně zamýšlet. A vlastně ve zprávě už pro Johna Kennedyho, prezidenta Spojených států, nějaké stálo, to je dokumentované, že je potřeba vybudovat nový typ komunikačních technologií mezi jednotlivýma velitelskými stanovištěma, který bude, tenhle komunikace bude víc odolná vůči jakýmkoliv narušení a tak dál, aby neměla nikde centrálu, aby to bylo prostě těžko nabouratelný, když třeba část těch komunikačních uzlů by byla zrušena, tak aby furt ta komunikační síť dál nějak omezeně aspoň fungovala. A americké ministerstvo obrany založilo tenkrát vlastně projekt ARPANET. Dneska vlastně dál ta agentura ARPA, dneska se nazývá DARPA, existuje. Je to vlastně nějaká
organizace při ministerstvu obrany amerických států. A dneska už ona do vývoje internetu nemluví, ale tenkrát to začalo v ní. A co bylo zajímavé na armádě, že ona si tenkrát přizvala odborníky z veřejné sféry, hlavně z akademické sféry, a tím vlastně ona tu myšlenku otevřela všem. Aniž by si to tenkrát uvědomili, tak vlastně už ten internet tenkrát uvolnili v těch prvopočátcích. A tady třeba si můžete s tím, tady je Utah napsaný, to byla univerzita v Utahu, Texas, Pentagon, Stanford univerzita. Takže oni se do té sítě zapojili, velké univerzity, vlastně společně s armádou, Harvardská univerzita a tak dál. A ta síť první, jakoby takováhle větší, jako nějaká na geografickém území velkým, vznikla ve Spojených státech. Postupem, jak vývojem času, prostě došlo k tomu, že někdy v 80. letech, já tak nevím přesně kdy, taky nejsem úplně všeználek, někdy 83, myslím, nějak tak, ten ARPANET se rozdělil do dvou sítí, protože ta armáda zjistila, že teda je to dobrý, že by se to dalo používat na ty zbraně. A rozdělil se ARPANET na ARPANET a MILNET, jakoby military net a ARPANET jakoby ten civilní pro lidi, klasický, pro mírový využití v podstatě se dá říct. Tak to je vlastně až do dneška, akorát, že ten ARPANET se v průběhu času přejmenoval na internet nějakýma různýma niancema, protože vznikaly různý skupiny lidí, kteří se zabývali rozvojem toho ARPANETu dál. A vlastně pozvol na to jméno díky jedné organizaci, o které budu mluvit, se změnilo v internet, jako interní síť, volně přeloženo z angličtiny. A dál pochopitelně existuje určitě zcela jistě ten vojenský jakoby internet paralelně vedle toho civilního, ale ten běží úplně na jiných kabelech, družicích a tak dál. Takže bohužel musím konstatovat, že historicky vždycky vojenské konflikty vyostřily ten technologický vývoj do takové roviny, že se vždycky objevily nové zajímavé věci, ale je hrozně smutný, že člověk je schopen vynaložit tak obrovský úsilí na to, aby se zničil navzájem, že z toho občas vznikne i něco dobrýho. Je to dost paradoxní, protože to vlastně původně vzniklo úplně kvůli jiným účelům, kvůli tomu, aby jsme byli schopní rychleji vystřelit jaderné rakety a podobně. Jo? Takže je to takový paradoxy, to jsou trochu v té historii. Tohle je vlastně dnešní internet, jak ho známe. Vidíte, že vlastně všechny kontinenty jsou propojený různým způsobem, jsou to podmořské kabely, družicové spoje a tak dále. To jsou takzvané páteřní sítě nebo páteřní kabely, co jsou tady nakreslené. Pochopitelně nejsou tam nakreslené všechny kabely, ty, co vedou u vás doma, tady v budově nebo u vás ve škole nebo někde v nějakých institucích. To si těžko můžeme představit na jednom obrázku. K tomu chci chodit, když to mám tady ten ovladač. To dělení těch počítačových sítí je takový, že dneska dělíme ty počítačové sítě podle jejich vlastně velikosti a říkáme, že existuje nějaká lokální počítačová síť, takzvaná LANka, možná jste to už někdy slyšeli určitě, a ta se rozkládá uvnitř nějaký většinou budovy, to znamená uvnitř tam, kde třeba bydlím, mýho bytu, školy, firmy, nějaký nemocnice. Je to vlastně kabely ve zdech, které tady vedou, taky tady máme kabely. A to je nějaká lokální síť. Pak existuje trošku něco rozlehlejšího, tady takzvaná metropolitní síť, tak se rozkládá třeba v rámci nějakého kraje nebo města. A potom existuje takzvaná WAN síť, neboli Wide Area Network síť, takzvaná rozsáhlá, velmi rozsáhlá síť. A to už je třeba na území státu celého, anebo celý země koule a mezi kontinenty. Typickým příkladem té WAN sítě je právě ten internet. Jo, z našeho pohledu. Ale vlastně můžeme říct, že ten internet se skládá ze spoustu malých tisíců lokálních sítí. Jo, takže je to rozdrobený do takovejhlech jakoby podmnožin. Všechno. Tak. Co je důležitý, a to je tak to nejtechničtější, co tady budeme dneska ukazovat, pak už jako zase to bude trochu odlehčený,
v tom internetu brát na vědomí, že každý počítač v síti, každý mobilní telefon připojený do Wi-Fi, každý server, cokoliv, co je připojený do sítě, dostává takzvanou adresu. To znamená, jakýkoliv zařízení, který je v síti připojený, je jasně identifikovaný takzvanou IP adresou. Dneska používáme IP adresu verze 4, to je důležitý. Každé zařízení má kromě toho z výroby, z fabriky, odkud si jelo z pásu, vypálený v čipu na desce takzvanou MAC adresu, neboli Media Access Control adresu. A to je vlastně jakoby výrobní číslo toho zařízení. To je taková druhá identifikace v té síti. Jsou to takovéhle jako uspořádané nějaké dvojice hexadecimálně zapsané. A pak každé zařízení volitelně dostává tu IP adresu. O tuhle adrese, o té MAC adrese rozhoduje ten výrobce, ten to tam prostě vypálí na ten čip, na té lince a tu už to má na pořád. To je taková jako DNA v podstatě toho zařízení a tuhle tu adresu, tu si přidělíte buď vy, nebo vám ji přidělí váš ajťák ve firmě, anebo někdo, kdo se o tu síť stará. Nebo váš internet service, poskytovatel vašeho internetu vám ji přidělí. Třeba, já nevím, nechci dělat nikomu reklamu, jo, UPC nebo O2 a tak dále, nějaká kabelovka a tak. Ta IP adresa je vlastně 32-bitová, bit je buď jednička nebo nula, to asi víme, a vlastně je to teda 32 bitů za sebou, jde to přepsat do dekadického zápisu nějakým způsobem, takže tady máme nějaký příklad. Těch adres jako kombinací těchto adres je 2 na 32, což je 4 miliardy a něco. Jo? To je dneska trochu problém, proto se vlastně vymýšlí, o tom budu mluvit, nová verze toho IP protokolu, IP verze 6 se vymýšlí, o tom ještě promluvím, kde těch kombinací je vlastně mnohem víc, je jich tam 2 na 128, což je mnohem větší číslo, to už asi těžko dokážu vyslovit. Ale o tom ještě budu mluvit. No a vlastně pokud je to zařízení připojené v síti, tak se identifikuje jakoby dvojicí těchto adres. Identifikuje se tou MAC adresou a identifikuje se tou vámi nebo někým přidělenou IP adresou vůči síťovým zařízením. My každý zařízení vlastně v síti připojujeme v budovách někde do nějakých zařízení jiných, těm se říká switche, to mám tady na stole, je to takováhle bedna. Každá tahle zásuvka představuje jeden připojený počítač. Takže když mám tady dole takovýhle zásuvky, tady je to vidět nějaký počítačový, tak každá má někde svůj protikus a ten protikus je právě takováhle krabice v podstatě. A tyhle krabice se propojují zase navzájem, jsou jich tam třeba 10 nad sebou těchto krabic a tak je ta počítačová síť celá prodiátrovaná dokola. Každý vidí na každýho. Tak. Tohle to je ještě druhý slide k tomu IP adrese. Tam je jedna důležitá věc u těch IP adres. Musíme rozlišovat, jestli ta IP adresa je takzvaně veřejná anebo privátní. To jsou dvě rozdílné věci, dost zásadní. Tu veřejnou adresu vám přiděluje váš poskytovatel internetu jakoby zvenčí. To znamená, když vás doma třeba připojuje nějaká kabelovka nebo nějaký telefonní provider přes ADSL, tak tam máte nějaký modem od něho. A ten modem může třeba vypadat nějak takhle, bude to nějaká třeba černá bedna místo stříbrná, to je úplně jedno, nebo modrá. A vzadu má nějaký takhle jakoby takzvané porty. A jeden ten port má pod sebou, vy to teď nevidíte, ale já to vidím. A jeden ten port má pod sebou napsaný WAN a to je ta Wide Area Network síť. Do té se připojí ten internet. V podstatě, jako co dostáváte od toho vašeho poskytovatele. Ten, co vás připojuje. A ty ostatní čtyři, tyhle ty má, pod těma máte napsaný LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4. A to je ta Local Area Network síť. Takže tou se připojujete dovnitř.
Jo, tady těma portama to můžete třeba propojit s těma lankovejma, s tímhle switchem a tím si zvětšíte počet těch portů. A tohle zařízení, to není switch vlastně, ale to se nazývá router. Jo, nebo modem, lomeno router, tomu se taky často nějak říká. Ale správně v naší terminologii v IT je to jako router a to je takzvaný hraniční zařízení. To je vlastně na hranici té lokální sítě a té velké veřejné sítě. Ivanovský. Takže když to nakreslím jednoduše, já vám to tady teď nakreslím, vidíte sem všichni? Jsem vidět? Tak tady máte mrak, i, internet, tam jsou všechny ty firmy, co prodávají internet v tom, jo, kabelovky a ADSLka. Tady mám, tady bydlím, to je můj baráček, a tady v něm jakoby mám počítač. No, moc kreslit neumím, jo? A tady, my to kreslíme takhle jako kolečko se šipkama, je ten router a ta lokální síť, ty všechny počítače, co jsou u mě doma, jak tam mám třeba víc, ještě pro děti a moji manželku, taky chtějí počítač všichni, tak ty jsou uvnitř té lokální sítě, takže tohle jakoby takhle z poloviny je to ta LAN síť. A tady vlastně směrem ven už je to ta WAN síť. Jakoby. Takže tohle zařízení je na hranici těch dvou sítí. Tý mojí lokální a tý veřejný, toho internetu, tý velký, tý globální. A uvnitř tý lokální a v ní se používají jiný adresy, vždycky uvnitř těch lokálních sítí se používají takzvané privátní IP adresy. A ty privátní IP adresy je takový standard v IT světě, že musí být z těchto těch rozsahů třech. Takže většinou od výrobce, když si koupíte takovouhle krabičku někde, tak na ní máte nastavený ten poslední třetí, 192, 168 a něco mezi tímhletím až tohletu. Je tam hodně kombinací mezi tím. Může tam být 192, 168, třeba 10.1. Jo. No a tohle je takzvané doporučení, nějaký RFC, to je takový dokument, je to vlastně Request for Comments, žádost o komentáře se to jmenuje paradoxně, a to je v IT světě docela důležitý dokument, který předepisuje, že v rámci těch lokálních sítí uvnitř těch budov musíme používat tyhle ty privátní IP rozsahy. A naopak veřejně ty poskytovatelé internetu musí používat takzvané veřejné rozsahy, když to řeknu hodně jednoduše. A ty jsou mimo zase tyhle ty tři. Kdyby ten poskytovatel internetu, tady nějaká kabelovka nebo něco takového, zaznamenala, že někdo si nastavil na venek jedno z těchto IPček, tak hnedka jakoby zruší ten spoj s ním. Jo, ne, že by přijeli a začali sekat sekeru kabel, to ne. Oni to odpojí u sebe. Nerozvodně, protože je to zakázaný. Takže na tom routeru, a to je důležitý si uvědomit, dochází k takzvanému NATu, tato ta krabička, ten router, to hraniční zařízení dělá takzvaný NAT, a to je síťový překlad adres. On přeloží z té vnitřní adresy, z té vaší privátní, na tu jednu veřejnou, protože vy jste připojený přes jednu veřejnou adresu. Tady oni vám přidělají jednu jenom adresu pro všechny ty počítače, tak on hodně těch různých adres přeloží na tu jednu veřejnou a pošle třeba požadavek, tady chce jeden počítač na Google, nebo na Seznam, nebo na avčr.cz, tak on to přeloží tady, zapamatuje si, že tenhle počítač číslo třeba jedna, nebo počítač s touhle adresou na konci jedna, chtěl Google, pošle to sem na Google a z Google se sem vrátí odpověď, ta webová stránka teda respektive, a on to zase porovná, kdo to vlastně chtěl, ten Google, a pošle to zpátky zase na tu vnitřní IP adresu. To znamená, že potom v internetu ten Google nevidí tuhle vaší vnitřní adresu toho počítače, on tam vidí jenom tu vnější adresu toho vašeho routeru, tu jednu. Ten router vás jakoby maskuje za jenom jedno to IP, za tu jednu IP adresu. A
A je jedno, kolik v té vnitřní síti máte počítačů, tam jich třeba můžou být tisíce, ale navenek pro internet je to jenom jedna IP adresa toho routeru, protože ten už si tam drží takový dvě tabulky a v nich porovnává, co k čemu patří. Jo? Dělá si tam takový vztahy mezi nima, relace nějaký vytváří, překladový. Takže tak je to vlastně ošetřeno a tím, to je důležité si uvědomit, vlastně uměle nafukujeme ten prostor těch IP adres, protože my jich máme 2/32, ale tyhle ty tři rozsahy můžeme používat neomezeně xkrát v různých budovách, furt uvnitř. Ten použiju tady v akademii, pak ho použiju u sebe klidně doma a můžu ho použít milionkrát znovu v různých domácnostech, firmách a tak. A tím uměle navyšuju počet, jakoby šetřím ty IPčka. Nevypotřebovávám je tak rychle, protože můžu dělat takzvaně ten NAT. To byl taky důvod, proč se ten NAT jakoby zaved, ten překlad adres, protože někdy v 90. letech všem došlo, že 2/32 adres přes 4 miliardy nebudou stačit. Jo, protože ten svět, ten internet se začal tak rychle rozrůstat, že prostě zejména Asie, Čína, Japonsko a jiný asijský země začaly mít takový nároky na přidělování těch adres, že bylo všem jasný, že ty adresy velmi rychle dojdou, pokud se nezavede nějaká nová technologie, která je bude šetřit. Takže se zaved ten NAT. A to vlastně šetří adresy. To je taky důležitá věc, proč ten NAT jako používáme. Jo. To vlastně tohle je to samé, co jsem tamhle kreslil na ten papír. Tady vlastně zase mám tu lanku domácí, doma mám počítače v pokojích různých třeba. Tady mám jakoby ten router, který dělá ten překlad adres, ten NAT, z nějaký vnitřní sítě na nějakou vnější jednu veřejnou adresu, kterou jsem dostal třeba od svého poskytovatele internetu. A to mě připojuje do internetu už, do té WAN sítě. Jo? Tak. Tak a teď vám ukážu, že tam ty IP adresy doopravdy jsou, tohle asi většina z vás si myslím bude znát. Je to takzvaný příkaz ping. Tím pingem si můžete jakoby dotázat každýho serveru na internetu nebo počítače nebo jakýkoliv zařízení, jestli žije na té síti. Můžete teda se třeba ptát na nějaký domény, tenhle ten řádek, tohleto okýnko černý vyvoláte ve Windowsech tím, že napíšete sem cmd jako command lineu, že chcete příkazovou řádku. A vlastně já už jsem si to tady předepsal předtím, takže nám třeba ping www.google.com, nám enter a on mi vlastně řekne, že ten Google, tam mám tu myš, tak, že ten Google má nějakou IP adresu, vidíte, že pod tím jménem Google se skrývá IP adresa. Já o těch doménách, tohle je doména, já o nich ještě budu mluvit, ono je to vlastně to samé, co IP adresa téměř. Ono to vlastně nahrazuje IP adresu, nebo IP adresa nahrazuje tu doménu. To je vlastně taková dvojice. Ono je to pro lidi jednodušší si pamatovat názvy, a ne čísla. Proto se zavedly ty domény. Historicky, protože si představte, že byste měli žlutý stránky k internetu a takhle byste v nich listovali a hledali jste, jako jaký IPčko má třeba Google a pak to vyťukávali. To by bylo dost jako blbý, co? To byste u toho browseru, u toho Firefoxe trávili šílený noci a půlku času z toho byste hledali ve žlutých stránkách, jaký to má telefonní nebo IP číslo. By bylo jak hledání telefonních číslo, bylo dost šílený. No a tady vlastně máte v milisekundách, jak dlouho trvá od Google, než vám odpoví zpátky. Máte tady nějaké vyhodnocení, jaká je ztráta na té lince, na té konektivitě, kterou já mám tady ke Google, tady bude nulová, protože Akademie věd má dobrou konektivitu a dobrý připojení do sítě. Ale kdybych se třeba určitě ptal, ne Google, protože tady ten Google, i když je to americká firma, tak má servery svoje v Evropě, ale budu se třeba ptát na, nevím, NASA, tak tam má stránky jenom v Americe, tak ten, ty milisekundy budou delší a jde o to, jestli oni mají ten příkaz ping povolený, tak tady ho zrovna povolený teda nemají,
Oni některý servery zakazujou tohle to se psát, ale třeba, nevím, zkusíme Amazon třeba. Pak taky to vypršelo. Tak nevím, tak ho mají taky zakázaný. Ale Google má povolený, no. Zkusíme ještě nějaký. Máte třeba, vaše škola má nějaký webové stránky? Jakže? Ale jo, řekněte. Gdy? Arab.cz? No, tak. Taky to tam žije. Už víte, jaký máte IPčko. To se měnit nebude. Jo, nulová ztráta a jste rychlejší než Google. Google odpovídá pomalejc, vy odpovídáte rychlejc, protože jste přímo v České republice a ty servery Google budou třeba někde v Německu nebo v Irsku. Jo, já nevím teď kde, ale ne v České republice určitě. Tady nejsou, myslím. Tak, půjdeme zpátky na tu přednášku. Takže jste viděli, že každý server má IPčko a že vlastně je jednoznačně identifikovatelný na té síti. Ta síť jako není, i když se na první pohled může jevit právě lidem, že ten web a všechno, to je takovej někdy trochu binec všeho možného, všech možných informací, reklam a teď se to na vás sype, ty very všechny a vyskakovací okýnka a tak dál, tak ona jako ten základ, ten podvozek, na kterém ta síť běží, musí být celkem přesně definovaná, jo? Jinak by to vůbec nechodilo a tam to definovaný je, takže to je relativně, jakoby můžeme říct, přesný nebo deterministický ten systém, na který to funguje. Je daný třeba těma IPčkama. Teď už se dostávám k té doméně. Tady jsem si včera vytáhnul tabulku největších českých doménových registrátorů. Ta doména je ten název. To je název, který je třeba www.avcr.cz nebo třeba ten google.com. Ale pod tím se vždycky skrývá ta IP adresa. Víte, že třeba ty domény se dají kupovat a tak dál. Vlastně to, že vás někdo připojí do internetu a přidělí vám IP adresu, neznamená, že vám dává doménu. To je úplně separátní věc. A většinou takzvaní registrátoři domén jsou jiný firmy, než ty, co připojují kabelem ty firmy a domácnosti. To je zase úplně jiný jakoby business, můžeme říct. Ten doménovej. Jo. Takže tady je třeba největší počty domén, co jsou registrovaný, to má nějaká tato společnost 182 tisíc něco. U nás je důležitý, že je jedna vždycky společnost v každý zemi, která spravuje tu lokální národní doménu. Ta naše národní doména je .cz, určená celosvětově. To je taky daný jednou organizací. Ještě o ní budu mluvit. A to je společnost, která se jmenuje CZ nic. Jo, vlastně. Tak to je správce domény CZ a ta jakoby udržuje ty centrální doménový servery pro doménu CZ. Takže ty servery s tou CZ doménou, s těma záznamama, běží u nich. Ten záznam je takovej, že vlastně je to dvojice, jak jste viděli u toho pingu, je to vlastně název domény a IPčko. Jo, anebo obráceně IPčko a název domény, protože se můžete ptát jakoby na obojí. To je celkem jedno. I třeba do prohlížeče, to si pak můžeme ukázat, můžete místo www.google.com napsat to IPčko, to číslo, a ono vám taky ta stránka vyskočí. Jo, to funguje jakoby obousměrně, ty převody. Tak, jak to vlastně funguje, kdo vám tu doménu jakoby dává v reálu, existuje nějaká centrální organizace IANA a ještě tady není napsaný ICANN. Oni mají svoje stránky, kdybyste se na ně chtěli pak později podívat. Jsou to jakoby neziskový organizace, ten IANA a ten ICANN. Ta IANA se stará o přidělování IP adres světově na kontinenty. To znamená, ta IANA má dokonalý přehled o tom, jaký veřejné adresy třeba byly určené pro Českou republiku, IP adresy, jaký pro Německo a tak dál.
a jaký zase jsou určený třeba, já nevím, pro Čínu. Jo, oni o tom mají dokonalý register. A pak je tam společnost ICAN, tady to je ta zkrátka rozepsaná v angličtině, která vlastně řídí i tu společnost IANA, to je vlastně taková její podřízená, ta IANA, tohohle ICANu. A to je taky neziskovka, sídlící ale v Americe taky. Obě dvě sídlí v Americe, tyhle ty hlavní organizace, protože v Americe to vlastně jakoby všechno začalo, má to svoje historické důvody. A ta zase řídí taky ty jména, to jsou ty domény, jo, které jsou přidělované, takže ta říká, Česká republika bude mít CZ, Německo bude mít DE na konci, jo, bude existovat .com, to se rozhoduje tady v těch organizacích. Tyhle organizace jakoby mají členy z celého světa a je to vlastně založené to rozhodování trochu jako na demokracii tam, jo, takže se hlasuje a tak dál. To je asi dobrý vědět, že tyhle dvě organizace jsou, takže jakoby internet nemůže být úplný chaos, nemůžete si jen tak přidělovat veřejný IP, jaký chcete. Musíte od někoho mít daný, jaký můžete použít, respektive ty poskytovatelé služeb, který vám nabízejí doma internet, musí vědět, co mají k dispozici, jaký rozsahy těch adres a tak dál. To musí být nějak řízeno, aby z toho nevzniklo prostě něco, co by pak všem přerostlo přes hlavu, jo? To by pak nefungovalo. Tím by jsme to narušili, tu jednoznačnost v tom internetu. A to si nemůžeme dovolit. Takže tyhle organizace jsou potřeba. Tak. Tady vlastně je to jenom naznačený pak dál, jak to jde. Ono to má vlastně stromový graf. Na vrcholu stojí ta IANA, která přiděluje jakoby ty, dejme tomu, domény a IP. A pak jsou lokální, na pěti kontinentech je pět organizací lokálních. A třeba v Evropě je to RIPE-NCC, ta sídlí v Amsterdamu. V Africe je to třeba Afrinic, jo, tak, ta sídlí v Jihoafrické republice. A ty se starají zase na těch kontinentech o ty další přidělování, takže pak to jde na národní registrátory, národní správce, to jsou jako National Internet Registry, a pak to jde vlastně na jednotlivý Internet Service Provider, to znamená poskytovatelé služeb v těch daných zemích. Jo, takže má to nějakou strukturu, tyhle ty organizace spolu musí komunikovat, oni vám ty IP rozsahy nepřidělí, když s nimi nebudete komunikovat. A pochopitelně je v tom i obchod. Ty internet service provideri nebo ty poskytovatelé internetu musí platit těm národním registrátorům za to, že dostanou přiděleny ty volné veřejné IP rozsahy, protože oni podle toho pak budou připojovat počty těch svých klientů. Tím jsou oni limitováni do jisté míry. Dá se to technicky trochu nafoukávat, ale ne furt. Tak. Ještě jedna ukázka s tím donesl. Ukážeme si příkaz who is. To je dobré vědět. On jde používat i z příkazové řádky na operačních systémech Linux. Na Windowsech jsem dneska nepřišel na to, jak to jde. A když si napíšete do Google nebo do nějakého jiného vyhledávače v Whois, tak vám určitě vyjede nějaký webový nástroj, tak si třeba otevřeme doménu avčr.cz, tamhle vidím vzadu svého kolegu, na kterého je napsaná, dáme si lookup a tady uvidíme záznam, vlastně, že je to Akademie věd, její sídlo na Národní 3, kde jsme teďkon, uvidíme maily na zodpovědná na našeho ředitele a tak dál. Tamhle třeba na další naše kolegy jsou tady maily. Já třeba můžu, jste říkali, že hodně lidí tady je dneska z gymnázia arabská, že jo? Tak vám tam dáme tu vaší určitě. G-Arab? arab.cz, že jo, tak to bude určitě nějaký váš učitel nebo ředitel, někdo takovej, třeba je tady s vámi dneska. Ivana Pechová,
Je tady s vámi? Ale je to koleně, tak je to dobrý. Takže vidíte sami, že to tam je taky o tom, ty informace. Každá to doména má svého vlastníka a tak dále, takže v tom internetu se dají jednoznačně identifikovat všechny ty jakoby entity nebo subjekty, co provozují ty webové stránky. Vždycky si u té webové stránce pomocí toho příkazu who is, kdo to je, můžete zjistit informace o tom buď konkrétním fyzickém člověku, fyzické osobě, protože to nemusí být firemní stránky, to může být osobní stránky těch lidí třeba. Že? Takže není to tak anonymní, jak se zdá. Ten internet není anonymní prostor, kde můžete dělat jakoby cokoliv a někteří lidé si to často myslí. Jo, je to prostě dohledatelné a tak dál. To je důležité si vlastně uvědomit a taky si to odníst dneska z toho našeho setkání. Například víte, že jako taková docela smutná věc se objevuje na internetu spoustu jako kriminálních věcí, včetně třeba dětské pornografie, což je doopravdy hnus. A policie pochopitelně jako jedno z prvních indicí vezme to who is třeba a podívá se, komu patří ta doména, na které se takové věci objeví. A pochopitelně to je první indicie, po které ona začne jít. Ono to může být třeba jenom zneužití nějaké, jo, ale je dobré si uvědomit, že i takovéhle to pak má důsledky někdy. Jo. Tak, tady už jsou teďkon statistiky, tak trochu zase odskočíme od toho technického pohledu na ten internet a podíváme se na to, jak to je se statistikama v internetu. Je to tady, já jsem to vzal z anglického zdroje, je to mezinárodní telekomunikační unie, to je poměrně stará profesní organizace, založená, myslím, že už před druhou světovou válkou, a ta si vede určité docela podrobné statistiky, velmi kvalitní, o nějakém počtu připojených uživatelů a různé typy statistik. Tohle je statistika vlastně za, teďkon tenhle rok tam není 2011, ještě to ani nemůže být, ještě neskončil, takže je to do roku 2010, od 2005, no a tohle je zrovna statistika pro zastoupení, jakoby tady máte, pro, tady to je vlastně, tohle je miliard, tohle jsou miliardy. To znamená 2,5 miliardy připojených počítačů nebo zařízení, téměř, ne úplně 2,5 miliardy v roce 2010. Jo, mezi roky 2005 a 2010 se ten počet téměř zdvojnásobil, teda, těch počtů připojených zařízení. Což je docela, jako, to je docela pálka, teda. Jo, to je hodně. Další vlastně, co tam mám, to je nějaká statistika, tady máte rozdělení, je to ten šedivý sloupec, to je za vyspělé jakoby země, ten modrý sloupec je za rozvojové státy, to je zejména Afrika, se tam do toho v těch statistikách počítá. A třeba jakoby i Severní Korea, jo, taky není braný úplně jako vyspělý stát. A takže třeba 1,8, ono je to v bilionech, a to je vlastně miliard domácností je připojeno do internetu obecně nějak, potom, to je za 2010, ještě jsem bych měl doplnit tady, potom televizi společně s internetem jakoby má doma 1,4 jako bilionů, přibližně nějaký průměr domácností a firm, dejme tomu, potom domácnosti, vlastně včetně nějakých počítačů, to je zase 0,6 milionů a domácnosti včetně Wi-Fi, pokrytí těch domácností je 0,5 miliardy, já říkám milionů, ale jsou to miliardy. A tohle je zajímavé rozdělení, to je za pro Evropu, za jednotlivý země podle pohlaví. Takže modrý jsou chlapy, červený jsou ženský. No a my jsme někde, jestli dobře koukám, tady to znamená, že tohle je asi naše,
No něco mezi 60-70% připojených jakoby všech lidí k internetu. Trochu se to pohlaví liší. Ty ženy jsou na tom vesměs o trochu hůř, ale ne moc. Oni mají jiné starosti, občas musí taky vychovávat děti a tak dál. A tak se to tím trošku pro ně zhoršuje, ale vlastně je to téměř stejné, abych tady nedělal mezi tím rozdíl. Ona jiná statistika není, já nevím, proč to mají takhle dělené, já bych to ani nedělil, je to připadá zbytečné. Tak, tohle je další zajímavý pohled, jakoby na internet. Já jsem se na tu dnešní přednášku snažil připravit tak, abych tady nepovídal celou dobu nějaké technologie a podrobnostech technických a snažil jsem se nad tím trochu zamyslet ještě jakoby z jiného pohledu, ze společensko-ekonomicky právního pohledu nad tím internetem. Hodně lidí, co zastává takový ten pojem té globalizace, že všechno bude stejný a všude si koupíte stejnou plechovku s limonádou a podobně, si myslí, že internet je víc než všechno ostatní. To znamená, že internet překračuje bez problému jakékoliv hranice, že je nad všemi zákony a tak dál, že je to vlastně neochopitelné médium, ale já si myslím, že to tak není. Že internet není víc než lokální zákony jednotlivých zemí. Oni to dokazují jednotlivé případy, které už se objevily. A jeden z těch hlavních případů, který popisuje ve své knize jeden autor, já to mám na konci tu knihu pak ukázanou, je to kniha od nakladatelství Paseka našeho, přeloženou do češtiny, je spor s společností Yahoo. Společnost Yahoo je takový něco jako trošku starší Google a vlastně pořádá aukce a taky se dají přesto kupovat různé věci, pochopitelně. Která na svých serverech v roce 2000 provozovala aukci nějakých Američanů, kteří tam nabízeli předměty s nacistickou tématikou, což je rozhodně špatně. A všimli si toho prostě nějaký Francouzi a ty Francouzi založili nějaký sdružení občanský, který se pojmenoval LICRA, nějaká Liga proti šíření nacistických věcí na internetu ve Francii a zahájili soud ve Francii u francouzských soudů ze společnosti Yahoo. Společnost Yahoo je z Ameriky, ale a sídlo má v Americe. A ty servery mají taky v Americe. No a ten francouzský soud asi po několika letech, ono to trvalo asi 3 roky, ten spor, řekl, že francouzský zákony zakazují nacismus ve všech jeho podobách. To znamená i na internetu ve Francii. Prostě francouzský uživatel by se neměl dostat k takovýhlemu obsahu na francouzském internetu. Protože oni to vnímali stejně. Proč televize taky nevysílá nic takového ve Francii? Proč by teda internet měl něco takového nabízet ve Francii, řekl ten soudce. Všichni oponovali, že technicky to nejde zařídit, že je to nemožné, protože ty servery jsou jinde a tak dál. Ale pak se objevili lidé jako Windsurf a tak dál, to jsou lidé, kteří stáli vlastně u zrodu internetu už v té ARPA agentuře. A ty řekli, to je blbost, to jde, protože společnost Yahoo může zakázat přístup na tuhle aukci z IP adres, které jsou přiděleny Francii. Protože se ví pomocí té IANy, jaké IP adresy má přidělena Francie. A tím pádem můžete geograficky oříznout ty uživatelé z té dané země. Jo, a oni tam nepřistoupí k té stránce. A ten francouzský soud řekl, že teda Yahoo musí udělat všechno proto, musí usilovat o to, aby uživatelé aby rozlišilo, z jaké uživatel země pochází a na francouzské uživatele uplatňovalo francouzské zákony. To bylo nařízení toho francouzského soudce. Ty právníci to vždycky vidějí jinak, jo, než zase lidi technický a tak. Ale prostě bylo to takové jako rozhodnutí, které bylo celkem jako logický, morální a tak dál.
No a Yahoo pochopitelně protestovala a tak dál, brblala, ale nicméně výsledkem bylo, že po nějakém čase zcela odstranila tyhle aukce ze svých serverů, protože se jim technicky nechtělo investovat do toho, aby museli rozlišovat, kdo přistupuje, z jaký země, to by je stálo další peníze na dalších technických zařízeních. Oni už je možná i dneska mají, už to má i většina určitě velkých poskytovatelů nějakých služeb na internetu, takovýhle zařízení, i kvůli marketingu to mají. Tak pochopitelně to odstranilo a tím pádem Yahoo jakoby se začalo chovat víc jakoby morálně, protože není důvod, proč by něco takovýhle mělo být vůbec nabízený na internetu, kdekoliv nabízený na internetu. Jo, ale Yahoo to předtím odmítalo respektovat. Jakoby konat nějaký dobro, nebo konat jakoby něco morálně. Což byl problém. On je to jako problém ne už technický, ale je to problém právně společenský. To už je úplně jiná rovina. Protože technicky možný je všechno, pochopitelně. Téměř, co bylo jako požadovaný. Ale otázka je, jak ta Yahoo se zachová. Takže z tohohle příkladu je dobře viditelný, že internet není víc než zákon, ten lokální. Že prostě oni nakonec, ty francouzský soudy dospěly k tomu, že doopravdy vynutili si to rozhodnutí, bylo vykonaný. Jo, jejich. Bylo vykonaný taky díky tomu, že společnost Yahoo měla ve Francii velkou pobočku, yahoo.fr, France, a měli sídlo v Paříži a tím pádem by hrozilo týdle francouzský pobočce Yahoo obrovská pokuta. Takže i díky tomuhle to právo bylo vymáháno úspěšně na té společnosti Yahoo americký, protože oni měli pobočku ve Francii. Otázka je, kdyby tam tu pobočku neměli, jestli by to třeba šlo tak rychle. Jo, a tak dál. Tohle je jakoby jeden příklad za hrozně moc. Takovýhle kauz už od té doby byly mraky. Je to docela zajímavá oblast, jak se na ten internet taky dívat. Ten, kdo prostě neholduje nějak technice nebo tak, tak naopak ten internet může studovat i z tohohle aspektu, z tohohle pohledu. Jo. A to je vlastně, to nás přivádí na cenzuru na internetu. Je to tak, že internet je sice celosvětová síť, z technického pohledu je stejná všude ve světě, protože musí komunikovat navzájem všude stejně. Nicméně obsahově už to stejný není. Je cenzurovaný ten internet. To žlutý je v podstatě, to modrý, já začnu od modrýho, je žádná cenzura. Vidíte, že v těch rozvojových zemích nebo v těch technicky méně vyspělých zemích ta cenzura není žádná, protože tam ty technické prostředky na to, aby ta cenzura byla, žádné nejsou. Jo? I pak z těchto zemů, modrých zemí jsou často pak páchány nějaké kriminální zločiny na internetu. Jo, protože to tam nikdo nekontroluje, není tam, je tam bezvládí. Třeba zrovna ta Afrika je dobrý příklad, tam ty země jsou opravdu rozvojové a na to, abyste tam to právo vymohli, tak to musíte mít ten kulomet. Jo, nejdřív. Tam je to problematické. To žlutý, to jsou většina evropských už států potom, protože právě třeba typicky ta Francie, tam je uplatňovaný ten zákon už. A to už vede k určitýmu omezení. I když třeba správnému, tak už jakoby to musíme vnímat tak, že už je to ořezaný. Jo, už se to dá nějakým způsobem ta restrikce tam uplatnit. Třeba velmi zásadní je už ta červená. To vidíte, že jsou nějaký africký země, arabský a tak dál. Ta Libie, to už není tak aktuální, bych řekl v tuhle chvíli. Je to stará mapka, ale třeba a Austrálie. Australská vláda blokuje vlastně na těch odchozích spojích přes satelity a ty podmořské kabely poměrně dost jakoby třeba stránek s pornografickým obsahem, které jsou prohlášeny za nějaké podivné, nebo blokuje spoustu loterijních stránek s různýma loteriema a tak dál, různých sázkových stránek, kde se dá sázet, protože jim jde o daně. Jo, z toho nejsou pak daně žádné. Takže tam třeba doopravdy australská vláda udělala poměrně dost zásadní rozhodnutí a ten zákon vlastně dost tvrdě omezuje a i se uplatňuje přímo u těch velkých poskytovatelů, že to ořezávají.
Jo, to jsou řádově, můžou to být tisíce webů, co prostě si z té Austrálie nespustíte v tom prohlížeči. To v téhle situaci jako v Evropě jako zase nejsme. No a pak je to pochopitelně typicky Čína, kde ta síť je teda vlastněná státem celá a tam ta cenzura je obrovská. Tam si jakoby v Googleu něco o lidských právech v Číně nenajdete. Už jo, tam je to filtrované, ta komunikace. Tam to z toho nevyleze a pochopitelně ten režim ví, kdo se na to dotázal, kdybyste tu chybu udělali zevnitř. Jo. Takže to je taky věc k zamyšlení, pochopitelně, jako je tam i Severní Korea a podobně, to není divu. A pak je tam, myslím, Bělorusko. To je taky takový režim, který není úplně přátelský, když se ty lidi nechovají tak, jak oni chtějí. Tak, co tam máme dál? Zajímavá je další aspekt toho internetu, a to je jakoby jeho nakládání s informací v čase, myslím. Já jsem hledal nějakou analogii, nějaký srovnání historický jiný, z jiný oblasti, co se týče informace a její měnitelnosti v čase dlouhým. A to mě přivedlo jakoby na text, který asi každý zná, nebo každý o něm někdy slyšel, a to je Bible. Bible předtím, než byl vynalezen knihtisk, ten byl vynalezen někdy kolem toho v tom 15. století v polovině Gutenbergem, tak předtím se opisovala ručně. Prostě mniši v klášterech tu Bibli opisovali ručně a tak dál. Takováhle verze byla nazývaná Vulgáta. A Vulgáta je v latině něco jako lidová. To znamená lidová verze jakoby Bible. A ta Vulgáta je vlastně i latinský jakoby překlad z hebrejštiny. Tím, že byla opisovaná předtím, než byl vynalezen knihtisk, došlo k tomu, že v těch opisech se třeba i nevědomě dělaly chyby. Ty míši, jak to opisovali, tak docházelo ke zkomolení těch písmen. Každý z nás, když třeba opisuje dlouhý text nebo píše, tak může udělat překlep nebo vynechá někde nějaký znak a tak dál. Tím dojde buď k chybě pravopisný, anebo se změní význam té věty. Jo. A k tomu docházelo i u takovýhle vlastně zásadního textu. Předtím nebyl vynalezen ten knihtisk. Ale tím, že to bylo dělané pozvolně a trvalo to hrozně dlouho, tak to nemělo vůbec žádný zásadní jakoby kritický dopady třeba na církev a tak dál. Těhlech jakoby typů té Vulgáty pak existovalo víc různých, dokonce i církev sama se tím dost intenzivně zabývala na svých koncilech, aby vlastně ten text vždycky upravila tak, jak byl ten původní hebrejský text, aby ho dostali do nějaké, jakoby, abych tak řekl, normy. Jo, aby nebyl nějak poškozen tím opisováním neustálým. Ale byl to vlastně trochu problém. Tím vynálezem knihtisku se to do jisté míry vyřešilo, protože tím, že něco vytisknete na papír, tak to těžko budete jakoby nějak přepisovat nebo měnit, a tím, že se všechno tiskne z nějaké jedné šablony, která je prostě daná a nemění se, tak vytisknete těch tisků najednou stovky nebo tisíce a všechny jsou úplně stejné. A tím dojde k určitému zakonzervování té informace. Docela stabilnímu zakonzervování. Jo? No a tato věc vlastně trvala docela dlouho a pak přišel internet. Jo? Ještě mezi tím přišel rádio a televize, ale ta rádio a televize, pokud jsem já to studoval, není dneska vnímána tak, že by tu informaci nějak zásadně modifikovala, protože rádio a televize oslovuje tisíce nebo statisíce nebo i miliony lidí najednou a dává jim stejnou tu samou informaci. Takže je to trošku něco jiného než internet. Internet taky může oslovit miliony lidí najednou a dát jim tu samou informaci, ale jsou i příklady, jak si ukážeme, že to tak úplně být nemusí. Dobrým příkladem je Wikipedie. Každý z nás používá Wikipedii. Wikipedie je určitě skvělý nápad a tak dál, nicméně třeba na vysokých školách je dneska zakázáno používat jako prameny pro bakalářské a diplomové práce
Wikipedii. Vůbec jí citovat vzadu. Proč tomu tak je? Protože Wikipedie je až jako druhotný zdroj. Wikipedie původně čerpá právě z těch tištěných zdrojů. A ty by tam vždycky měly být uvedeny. Takže je to jenom nějaké zprostředkování té informace a je to nějaké takové společné vědomí. A proč společné vědomí? Protože ta Wikipedia, to si teď pokusíme ukázat. Já jsem si to tady připravil. Já jsem si na Wikipedii udělal kvůli tomu login. Každý z nás si tam může udělat login. To je bez problému. Já dokonce doporučuji si vám ten login udělat, abyste se mohli kouknout na jednu věc. Já jsem si tam našel stránku o sametové revoluci, blíží se nám 17. listopadu, poměr významné datum, stalo se to tady nedaleko, jsme na národní třídě, celé je to takový symbolický, tak jsem si našel tuhle stránku, vidíte, že dneska, když si ji přečtem, tak určitě tam nenejdem žádný špatnosti, to vůbec nechci říct, ale chci jenom poukázat na jednu důležitou věc, když si uděláte login, což je tady nahoře, si ho můžete udělat, já jsem teď už zalogovaný jako Martin Papík, tak si dáte zobrazit historii a tady se vám objeví počet editací té stránky. Ta poslední verze je se 7.11. z 12 hodin 6 minut editováno Jirkou O. Jirka O je pro mě pan XY, kterého teda já konkrétně neznám, ani ho nikdy asi nepoznám. A to samý jsou ty ostatní uživatelé, kteří tu Wikipedii editují. Pochopitelně ta Wikipedie má nějaký kontrolní mechanismus, který je v pořádku a ty texty se musí nějak interně schvalovat, musí to ještě zoponovat jiný člověk nebo několik jiných lidí, kteří jakoby jsou důvěryhodní z toho pohledu interního systému té Wikipedie. Nicméně, pokud já si to srovnám, tak můžete porovnat tady tím tlačítkem vybrané verze. Já vyberu tu třeba ze 7.11. a vyberu tu ze 14.8. a dám porovnat vybrané verze těch stránek a tady vidíte teďkon, kolik změn tam bylo uděláno v tom textu té Wikipedie. Tady vlastně je teda aktuální verze, je z našeho pohledu tady a tamhle to je ta verze nějaká starší z toho srpna 14. A vidíte, já neříkám, že tam něco bylo špatně editováno, ale lidi ten text jakoby furt modifikují a doplňují. Tady vlastně vidíte ty porovnání těch textů dvou. Je dobrý někdy se na to posadit a klidně si to v klidu prostudovat. Teď tady asi na to nemáme dost času, koukám, že už docela rychle utíká čas. Ale co tímhle chci ukázat je, že ta informace se tam mění. To je jediný. Já neříkám, že se měním k horšímu nebo k lepšímu, ale z poměrně krátkou dobu, za několik málo týdnů, se změnila o poměrně dost změn. To znamená, že ta informace na tom internetu je velmi plastická, velmi měnitelná. Tak já jsem se na tu informací snažil zamyslet. Jakoby jenom z hlediska toho, jak se mění. Já jsem si někde vyčet, že ve volebním období George W. Bush je vlastně juniora toho, co vlastně začal po vlastně 11. září válku vlastně v Iráku a tak dál, asi ho všichni známe, tak jenom za to jeho období, kdy on byl prezidentem, byla jeho stránka na Wikipedii editovaná 40 tisíckrát něco. To znamená, pokud jste se v těch letech na tu stránku, to byla anglická verze Wikipedie, podívali, já nevím, na začátku a na konci, tak to byly dva úplně, ale úplně téměř jiné texty. Nemusel být druhý pravdivější než ten první a tak, nebo opačně. Ale prostě chci jenom říct, že jste četli dvě jiné stránky webové. Nic víc, nic míň. Nemuseli být špatně, ale byly to dvě jiné webové stránky. Jo, nebyla to ta samá stránka, jako když si po 10 letech vytáhnete z knihovny knihu. To je něco úplně jiného. Jo. Protože tu knihu vám tam nikdo nezedituje. To samé, pokud se díváte na jakýkoliv server dneska na internetu, na nějaké zpravodajství, na nějaké jiné informace, kdekoliv, o čemkoliv, vždycky dbejte na to, kdo vám je poskytuje, jestli mu věříte, jaká zatím stojí firma nebo osoba, protože ten internet je v tomhle anonymní a vyplatí se být pozorný.
Jo? A je tam otázka důvěryhodnosti těch médií. Tady je další analogie, to je panika, kterou může vyvolat internet, to bude hned na dalším slajdu. V roce 1898 napsal George Wells jeho román science fiction, vlastně Válka světů, který pojednává o invazi mimozemšťanů z Marsu na Zemi. A o něco později, v roce 1938, Orson Welles stvárnil nebo udělal rozhlasovou adaptaci tohodle románu. A on jednoho večera 1938 nebo 38 to začal přečítat do rádia v Americe a způsobil tím neuvěřitelnou paniku, protože on to bral jako, to bylo vysíláno jako reportáž z invaze mimozemšťanů a on přitom přečítal ten román. Jo. A lidi se lekli a New York Times o tom pak psal, jako, že to vyvolalo naprostou paniku mezi lidmi a lidi prostě začali se ozbrojovat a začali jako utíkat domů a tak dál, protože si mysleli, že to doopravdy jako je realita. Jo, v té době. To rádio mělo jako váhu, mělo důvěryhodnost a všichni tu informaci vzali jako, že to je de facto jasný, že už jsou tady. Jo. To samé se stalo nedávno. V roce 2008 došlo k válce v Jižní Osetii, možná si to ještě někteří pamatujete, je to vlastně tady pod Ruskem, vlastně u Černého moře, Gruzie, Turecko, tak či je to v část Gruzie, ta Jižní Osetie, a vlastně došlo tam k invazi i vlastně ruských vojsk a tak dále, byl to docela složitý konflikt, to bych vůbec nechtěl rozebírat. Ten pak skončil za pár týdnů později, ale v roce 2011 tato paní šla na měděný dráty a v lese našla nějaký kabel a přefikla ho pilkou. A ten kabel byl páteřní optický kabel od internetu, který připojoval celou Arménii, část Gruzie a malou část Azerbajdžánu. A došlo k tomu, že doopravdy oni si mysleli v Gruzii, že je to teroristický útok z Ruska. Některé úřady státní. Moc se o tom jakoby nemluví a dá se o tom docela dost vyčíst z internetu z různých zdrojů a způsobilo to neuvěřitelnou paniku v těchto všech státech postižených. Oni ten přerušený kabel během pár hodin našli, ono se to dá technicky docela rychle najít, ten přerušený kabel, že si změříte na jednom konci pomocí nějakého speciálního zařízení, v jaký vzdálenosti je ten kabel přerušený a pak, když od toho máte plánek, tak po něm jdete a poměrně rychle se dostanete k tomu bodu, kde je to přerušený. Ale trvalo jim to několik hodin a vlastně nikdo nevěděl, co se děje a oni ztratili konektivitu jako s okolním světem do jistý míry pomocí jednoho důležitého média. Tak jako tahle paní, ta má jako, to je výborná osoba. Protože ono to bylo blízko železnice, oni ty kabely jsou tahaný u železnice, je to docela logický a oni na tu železnici, oni tam kradou ty lidi měď, ta je drahá ta měď a ona pochopitelně tam našla tenhle drát, tak si myslela, že je to měděný drát, tak si ho chtěla taky kus vzít. A on to byl jenom optika, on tam pak nechala. No. A už jenom krátce nakonec, IPv4 versus IPv6, já jsem říkal na začátku, že vlastně šetříme s těma IPv4 adresama dneska, co používáme díky těm privátním rozsahům třem, co používáme uvnitř těch lokálních sítí. A ten IPv4 jakoby dochází, protože jich jsou jenom 4 miliardy něco. V roce tenhle rok, někdy na začátku, v únoru, se objevily v českých médiích, opět zase média, šílený zprávy, jo, že třeba ve bulváru českým nemenovaným se uvězila takovýhle titulek internetu dochází kapacita. Jo. To je naprosto jako imaginární, nechápu, co pod tím kdo myslel, jaká kapacita jo, a tak dál, čeho kapacita. Tady na Spovědnici, to je výborný server, psali nějaký lidi, došli mi IP adresy pomoc a byli z toho úplně jakoby teda zoufalí. Jo. Era protokolu IPv4 nezadržitelně končí, ČT24, to je taky dost blbost, jo. A, ale ne už tak hrozná jako tohle. A tady lupa IPv4 adresy právě došly v úvozovkách, tak to je takový jako umírněný.
No a rozhlas český, tak jako to bylo taky už takový normální. Tak jako hodně lidí si řeklo, jestli už nastal definitivní konec, tak nenastal definitivní konec, protože právě díky tomu, že docházejí ty IPv4 adresy, se přikročilo už kdysi k vývoji nového standardu IPv6 v 90. letech. Začala to vlastně tato docela historická organizace Internet Engineering Task Force. To je organizace, která už vznikla z ARPANETu a ta vytvořila jakýsi standard tohle nového toho. A těch IPv6 adres je doopravdy dost. Jsou 128 bitů dlouhé, takže ne 32, ale už 128. Je to ta docela dlouhý řetězec 0 a jedniček. A například teda nejsou připravena všechna zařízení dneska, takže je to takový experimentální. Teď už se to používá na internetu, na těch, mezi těma poskytovatelema internetu se to hodně už používá, už se to hodně testuje a ty internet service provideri také nejsou, ale všichni velký, ještě připravení, hlavně na to nejsou připravení ty technici, co to jezdí montovat těm lidem domů, ty vůbec nevědí, co to možná IP6 je, ty kluci s těma autama rychlejma. Takže tím se to ještě bude muset říct a vysvětlit. A potom je teda v srovnání je takový, že tam těch IP verze 4 je 32, těchto je 2 na 128, což je asi takovýhle nějaký číslo, který má hrozně moc nul. A na jeden metr zemského povrchu těch adres připadá tolik. To je jako na tenhle ten čtvereček, jich mám tolik. To je dobrý. To bude stačit. Jo, třeba pro mě to bude stačit. My jsme dneska v situaci, že ty IPv4 volné adresy jakoby už došly a začíná se s nasazením těch IPv6 adres někde v budoucnu tady. Velikost internetu ta stále roste, protože je k ní připojeno pořád víc a víc lidí k tomu internetu. Nicméně to, že ty IPv4 adresy došly, neznamená, že došly těm poskytovatelům služeb. Oni došli pouze té centrální organizaci IANA. Ona už nemá žádné volné k rozdělování. Takže tam došly. Ale nedošly u těch firm, které nám prodávají internet. Takže se nikdo nemusí bát, že něco skončilo. Naopak, díky tomu, že je omezená nějaké množství něčeho, tak se ten pro ekonoma každého se to stává vzácným statkem, vzácným zbožím, to je to vzácnější, takže se začalo pochopitelně obchodovat, o to se navýšily ceny těch IPv4 adres. Ta IPv6 adresa vypadá takhle ošklivě, bohužel, je to hexadecimální zápis, jde dokonce napsat i do prohlížeče, ale musíte ji psát do hranatých závorek. Ale nemusíte se bát, ono to zase nad tím bude jenom doména, takže když napíšete pak jednou google.com, tak pod tím se bude skrývat tohle číslo a to těm lidem bude úplně jedno, jaké číslo se pod tím skrývá. Tady třeba je zpráva z 25.3. tohoto roku, že Microsoft vlastně se rychle rozhodl koupit 666 tisíc IP adres od zkrachovalé firmy Nortel, protože si uvědomili, že ty IPv4 adresy jsou už jako vzácnější, tak se rozhodli je koupit. Ten IPv6, jakoby internet, který bude existovat paralelně s tím IPv4 internetem, ani jeden, jakoby ten IPv4 internet nezanikne, ten bude existovat paralelně navždy dál, vedle toho IPv6 internetu, to se nedá zrušit, tak dneska je málo použitelný pro koncového uživatele, pro klasického uživatele, protože málo stránek existuje v IPv6 internetu. Tam skoro žádný nejsou. Takže to nemá obsah, ten IPv6 internet. A proto není moc použitelný. Nicméně se dá používat pro takzvaný páteřní spoje mezi těma velkýma společnostma, mezi těma poskytovatelema internetu, kudy tečou všechny ty hlavní páteřní data, tak tam se to dá třeba používat. U nás třeba v republice se na to použití, nasazení a poskytování těho šestkový konektivity nebo IPv6 konektivity už připravuje určitě UPC a O2. Ty mají teda
uvízl do ostrýho provozu 2012. U jiných jsem to nezjišťoval, ale určitě i jiný společnosti velký na českém trhu to mají připravený. To, jenom buďte připravený na to, že příští rok se objeví reklamy v televizi, že přišel internet nové generace a nabízíme vám úplně nový internet. A oni to budou nazývat všelijak, ale bude to jenom to, že to bude internet třeba založený na IPv6 adresování z technického pohledu a vlastně nikdo, nevím, proč by se za to mělo platit víc. Teda. Co je důležitý, ta IPv6 v budoucnosti pro biznis jakoby je ten, že vám umožní, díky tomu, že těch adres je tolik, tak vám umožní připojit všechno. Vy už nebudete muset provádět ten překlad, ten NAT. Ten NAT tady v IPv6 neexistuje, protože když těch adres je tolik, tak už budou vlastně všechny jakoby veřejné. Jo, se dá říct. A tím pádem budete napřímo moct připojit svoji ledničku, pračku, auto a tak dál a na dálku si spustíte pračku a na dálku se budete moct podívat, kolik věcí máte v ledničce a budete moct řídit topení ve svém domě přes internet, to už dneska se dá dělat a tak dál. Budete moct spouštět svoje vysavače robotické přes IPv6, protože jste je zapomněli ráno, když jste odešli pustit. Tak to uděláte přes nějaké webové rozhraní. Jako se zalogováváte dneska do mailu přes web, tak tam budete mít nejenom mail, ale budete tam mít i tu pračku, ledničku, lux a tak, abyste si to mohli pustit. To je takový internet v budoucnu. To se určitě toho všichni velmi brzy dočkáme během několika let. Už dneska se hodně firm začíná zabírat touhle oblastí vlastně poskytování služeb v této oblasti domácností a firm na tyhle koncové zařízení jiný, než jsou jenom počítače klasický a notebooky a Wi-Fi a telefony a tak. Ale třeba i auto vám zesynchronizuje kalendář se schůzkama, co máte ve svém mailu, tak budete vědět, jaký máte úkoly, vám to vyjede na palubní desce v autě, když si do něj ráno sednete a tak. To nebude problém. Já vám asi poděkuju za pozornost a ještě jenom dodám, že hodně informací pro tu dnešní přednášku jsem vzal z téhle anglické monografie, ta je docela dobrá, nová, od Johnny Ryana, Historie internetu a digitální budoucnost, a pak Kdo řídí internet s otazníkem od těchto dvou autorů anglických, a ta je z roku 2008 a vydalo ji nakladatelství Paseka, to je teda překlad český a to je taková trochu negativní kniha, ta se nad tím internetem zamýšlí dost jako kriticky, teda, musím říct, ale něco málo se z ní dá taky jako vzít, ale s rezervou. No. To je takový hodně černý, to mi připadalo smutný, ta kniha trochu. Tak já bych asi teď tu přednášku už skončil. Takže já bych se zeptala, jestli má někdo nějaký dotaz. Já bych se chtěl jenom zeptat, proč je verze 4 a pak 6 a není 5? Jo, tak to nevím. Já se vám přiznám. Já to řeknu. Já nevím, ale jestli to tady někdo ví, ale nevím, napadá mě jedině, to jsou sudý čísla, no. Ale to je tak všechno. Ano. Vydržte prosím vás chviličku, protože je tahle přednáška monitorovaná. Jo, tak to pak zodpovíte, proč to tak je. Tak by bylo fajn na mikrofon, aby to bylo jako zřetelné. Vy víte odpověď na tu otázku. Tak ještě dokončeme tu odpověď na tu otázku a pak dáme mikrofon tady. Ne, myslím, že byla nějaká verze 5, která ale jako neměla vhodnou implementaci. Jo, prostě. Že to možná byla experimentální verze, nějaký mezikrok, ono se to tak někdy dělá, no. To je jenom jako, nemá to žádný úplně logický důvod, ale asi, jak říká kolega, to bude pravda, no. Děkuju. Taky děkuju. Jo, takže tady měl kolega taky odpověď. Tak ještě nějaká otázka? Takže pokud je to všechno, tak já moc krát děkuji panu Papíkovi za velice, velice vyčerpávající výklad. Vám děkuji za pozornost a doufám, že se to uvidíme třeba i příští rok. Ještě vám připomenu, abyste se zašli podívat na výstavu, která je pod námi, o patro níž, a přeju vám krásný den a nashledanou. Jo, takže děkuji.